Takže zdravím vás lidi, dámy a pánové, na patém partu hry Obscure a pokračujeme v krasojízdě, vůbec nevím kam mám jít. Teďka, ne počkej, kde to bylo, Headmaster? Jo, to bylo tu, ne? Já jsem ty vaše někam úplně do chuja. Takže patý part, pokračujeme dále, všichni víte o co jde, snad pokud ne, tak si pusťte čtvrtý díl, fokume. Takže, počkej, jak to tam bylo, 30, 30 a 20, že? Takže teďka máme tady nahodit nějaké ty kompasy. Use. Ještě jeden. Use. Tak. A teďka to máme nějak nasměrovat, jo? 330 to je tam. Počkej, tu myška není, vole. 330 to je tam. A tam to bylo 20, že? To mělo být takto. Hej, já jsem to předtím, ty vole, vůbec absolutně, vole, nechápal. Je to 20? Není. To kam to směřuje? Někam úplně do chuja. Hej, já vůbec nevím, ty vole, jak to mám prostě vydrtit. Takže se asi na chvilku odhlasím. To je prostě na mě moc, vole. 330? Jo, to je tady. Tak by to mělo mířit na 330. A tady 20 prostě. To by mělo být tak. No tak. No to je jedno. Já se podívám, jak to mám přesně udělat a potom se přihlásím, ať tady nefailuju, takže zatím se mějte, čest. Takže lidi, jsem zpátky, no a možná teďka jste si všimli trošičku změny. Přešel jsem na počítač, nainstaloval jsem si Obscure na počítač a musel jsem si teda stáhnout nějaké nové savey a tak dále. Jako vám to teďka přijde divné, že jsem teďka hrál na jedno prostě takový blik, ale jsem na tom stejném místě, jak jsem skončil. Takže, já si pamatuju, že jsem, musel jsem začít znova, protože, nebo znova, no, já jsem měl ještě nahraný celkem kus, ale viděli jste sami, že ty moje schopnosti už nebyly tak, jsem to tady ani nemohl dát. Počkej, to by mělo být nějak takto, ne? Jo. Já jsem debil, jak jsem se díval před, nebo jak jsem byl, to bylo tak 3 dny, co jsem nahrával zpátky, nebo 4. Jak jsem nahrával to, co jste viděli teďka, před chvíli. Jo a... jak už jsem tam měl něco vypít, tak se mi pletly ty číselka zase a prostě víte co, no. Takže jsem to tady nemohl dát, no, každopádně pokračujem. Jo, jestli náhodou nevíte, já mám, jak moji věrní fanoušci určitě ví, tak mám strašně tmavou obrazovku. Jo, já to mám prostě tmu jak cip, takže... Já jsem se díval, jako brightness tady je, ale já to nevím, jak to mám se světlí tady. Prostě já mačkám úplně všecko kompletně a nejde mi to, vole. Tak jestli náhodou nevíte, to je prostě jenom upravte, prosím, svůj screen, jo, prostě světlost. Ale já mám úplně na nejvíc světla a furt to má tmavé, takže jestli náhodou někdo neví. No, ale to je jedno, já se budu snažit teda... Vy to máte na YouTube světle jako celkem dost, ale já to mám fakt tmavé, takže tak. Skončili jsme tady. Tak, můžeme pokračovat dál. A já teď nevím, ty vole, co jste tam viděli, nebo co jste... Počkej, co jsme to teda vzali teď? Tak já se vybavím zbraněma. Počkej, to mám teďka... Tak, a... GIF. Tak. Tak, a co teď? Já se teďka nepamatuju, co přesně tady bylo, co jsme tu měli dělat. Asi jít zpátky za těma borcama. Nevím. Asi jo. Jo, tam bylo něco... Friedman, jo. Takže musíme do knihovny. Ty vole, jsem se zase zlekl toho. A doufám ještě teda zvuky, že to, že mě dobře slyšíte. Jo, prostě úplně kompletně mám všecko... Ty vole, viděli jste to, jak to zavibrovalo. Úplně kompletně všechno mám teďka překopané. Nastavení a i toho ovládání a toto všechno musím si potom vyčekovat zas. Doufám, že nebude dobře. Jo, asi jo. Jo, takže, počkej, my musíme ale si sejít dolů asi. Máme ten klíč? Od té knihovny? Asi jo, vzal jsem to, ne? Jo. Ono je tady jedna, ale tady jsem předtím nevěděl, ještě v tom mém stavu, tak já jsem to zkoušel tady, ale to tady nefunguje. Musíme jít dolů, pod to. Pod tím je ještě jeden oddílce, takže tam musíme jít. Tyhle, kurma se tam scházelo. Jo, v tam vlastně. Jo, takže prostě tak, takže grafika by měla být, já nevím, možná nastavím lepší, ona se to neseká, takže v klidu. Tu se nedá jít. No a protože jsem tak dlouho nenahrával Obscure, nebo já jsem vám teďka hodil nějaký part, myslím, že to byl 4. part.
Hej, kam mám jít? Už tu. Tak dlouho jste zas na YouTube nic neviděli žádný, protože, jak jsem říkal, měl jsem ty problémy s tím. Takže prostě tak. Takže to bude na kompu. Ještě by musím počekovat, počkej, kam teď? Ještě musím počekovat ten. No One Lives Forever, ten teď budu muset přehodit tady a asi stáhnu nějaké savey taky. Hej, dívejte se na to, ne? Prostě lačes. No a... Takže No One Lives Forever asi teďka v poslední době, v brzké době neuvidíte. Jo, tuto je Cčko. No já jsem to předtím hledal, nemohl jsem to najít. A tady bude takový borec, ty vole. Se lekl jak si předtím. Takže tohle bude takový... uvaděcí part. Než se do toho dostanu zas. Ty vole, počkej, takže nejdřív hajzli. No a na příští part si teda už si to rozjedeme v plné... v plné kráse, v plné parádě, nebudeme... budu se snažit nepít zase. Pokud bude nějaká akce, tak radši nenatačit. Tu nic není asi. Jo, tu je zase nějaká šachta, vole. Dobré, počkej, takže musíme zase použít nějaký ten... to tok. Jo. O, putu, ty vole, to jsem úplně zapomněl. Piče. Hej, já jsem věděl, že tady někde nějaká lékavka byla. Já jsem se lekl jak cib, jak jsem byl předtím v tom stavu. Bez tíže. Jak jsem to nahrával. Já vám potom řeknu, kde jsem skončil s tím nahrávaním. Já jsem pak zase nevěděl, kam jdu a nechtěl jsem to... Dívejte už, že tu ne. A já radši sejmu, protože... Jaký skin zas, vole. No takže teďka budeme muset mít tu čest tady s těma borcama. No! Ne, čím se on přebije teďka, největší chuj. Bože, je toto možné? Takže je to možné toto? Men se jde. Dobré. No a Borka spotřebuje... Počkej, Fkem. Nějaký ten. Energy drink, už jenom jeden zas máme, ona má největší spotřebu tady ta. A ten typek tež jako nevypadá zrovna... na tom dobře. Jak jsme na tom s nabojama. No, celkem v klidu. Hej, tak víte co, já teďka... si to půjdu uložit. A... budeme pokračovat dále potom příštím partu, protože... teďka jsem to zase trošku přetáhl asi. Máme tady čtyři dveře, tady myslím jsem předtím... chcípl někde, no to je jedno. Jo, takže to vyřešíme. Hej, dívejte, jak to za mnou to temnota, ne? Hej, mazec. Jo, takže to budeme potom... potom to, víte co. To projedem. Takže díky za pozornost, lajky, komenty a tak dále. Ještě jednou se omlouvám za ten začátek toho partu, že to bylo takové na chuja, ale musel jsem to nějak vykompenzovat. Takže takže tak, no prostě díky, mějte se, čau. Hej, já jsem úplně chuj, já se omlouvám, já jsem to teďka nastříhal, tak jsem zjistil, že mám ještě asi nějakých 7 minut. Takže v klidu můžeme pokračovat ještě dále. Sorry, ale fakt. Teďka jsem měl v tom zmatek úplně jak cip. Tak. Hej, já mám pocit, že chcípnu teď, prostě. Musím rychle rozstřílet ty okna, prostě, víte co. A tady to vypadá, že tu nic není. Já si to nepamatuju vůbec, hej. Ale něco tu být musí. Wow, ty kokos, do něho střílej, ty kravu! Ne. To jenom proletěl? Hej, já jsem se posral, ty vole. Ty zvuky, jo, disk, super. Teďka jsem jeden vyplýtval, takže... aspoň se mi to zase zpátky... Hej, ty vole. Ještě ty zvuky mám tak nahlas v tom sluchatku. Tady jsem někde chcípl, ale kde? A zrovna tady ten typek, já nevím, jestli je moudré tady s ním prostě... ale kdybych chcípl, tak nevadí, hlavně ať ta Borka přežije. Tady z něco chodí, vole. Dobré? Dobré. Aha, zase další puzzle, vole. Už to vidím. Tam budeme muset něco vložit. A já nevím co. Další kill. Ne, to je plepící paska. Hej jo, my asi najdeme potom více těch zbraní a potom můžeme chodit každý. S těma zbraněma, což by byl luxus. Proto tolik těch pasek, že jo.
A tady nic jiného kromě toho projektoru není, takže tady se vydáme potom. Já si nepamatuju, že bych tady vůbec byl, hej. Předtím jako. Já jsem to musel hrozně hrát, ty vole. Já to dám možná na nějaký bonusový part, vám to ukážu. Ale nic neslibuju, protože fakt zase debilita hrál svoji roli. Hej, a tady ten borec prostě mám fakt strach, že chcípne. Takže toto je obyčejný zamek, který jde... Počkej, to bylo tímto, že? Dobré. Tyjo. Hej, mazec. Tak počkej, nedřív ty okna rozstřílet, hlavně. A ta borka už taky pomaličku chcipa. No, tak to není moc dobré. Hej, monstry, potřebuji monstry. Já to možná na chodbě jsem nějaké nechal předtím a vůbec si to nepamatuju. Já mám takový pocit, že asi zajdu vyměnit ty charaktery teď. Co tu je? Co tu mám vzít? Jaký koš, vole. Já budu radši šetřit ty vlasy teďka, protože mám už na boju nic moc. Přebijem. A radši si vemu teďka to tok. Je to tak složité prostě. Taková arkada ty vole. Tady nic. Ale pochybuju, že bych tady... Jo, tam je skříň, aha. Co děláš? Už to měla, vole. No hlídej no, aby nahoru něco nevyskočilo z okna zas, vole. Kuj agent, vole. Hej, baterka Royal Light, ne asi. Super, ještě něco? Nothing more? Hej, tak baterka, tu jsou ještě nějaké různé druhy baterek, jo? Tak to jo teda. Tak jo. Já nevím, jestli mám mít ty vole ještě tam dál, hej. Asi. Asi na to kašlu, protože oni už oba dva vole v křečích. Já nevím vůbec, co mě tam čeká, takže. Hej, s tou baterkou jenom prostě machuješ tady. Počkej. Toto si vem. Dívejte, jak dlouho mi to ukazuje. To nejde zrychlit, to mi prostě ukazuje, že jsem si vybral. Ano, opravdu jste si vybral hliníkovou. Není to prdel, opravdu, ano, opravdu. Ty vole, hej, mazec. Já už radši nevěřím, já už nevěřím ničemu tady. Takže tak. What is it? Scrap of paper, needle light, so... Jo, takže tady ten papírek asi vemem a hodíme na ten, do toho projektoru, ono se nám to potom... Doufám teda. A žádné monstry, ty vole, žádné monstry. Chápete to? Co budu dělat? Já fakt asi budu muset vyměnit ty borce. To si děláš prdel ze mě! Ne asi. A tam bude asi, to bude napsat, to bude zašk... Jo, já už vím, co mám dělat. To bude, na tom papírku my to hodíme do toho projektoru a tam bude číslo určitě toho. Stop pro. Jestli ne, hej. To je to nejjednodušší, co tady prostě... Kde to bylo teď? Tu? Takové pucly mám rád, tady ty v klidu, co na které přijdu celkem cca. Ty mi nevadí, jo? Ty vole, já zase prostě tady přijdu. Bylo přitom někdo úplně jinde. Kde to bylo? Tu? Ne. Hej, já jsem teďka opět zmatý. Kde to bylo ten projektor? Tu? Jo. Takže vezmeme ten sheet of paper. Uzi. 2432, no tak to je, to se mi líbí, to je přesně to. 2432. Tak, dobré. Jak oni chodí, vole, jak důchodci, vole, z Kauflandu. Ještě tašky, vole, a moje. Fakt, že jo. Hej, proč tady furt chodí ten stín za mnou, vole? A možná, kdybych zhasl všechny... Počkej tu, že? Kdybych zhasl ty baterky, tak oni se tady budou spawnovat, nebo já nevím, jak to mám říct. Asi teda. Doufám, že otevřu ten
Ten a bude tam, vybavne tam na mě strašně hodně energy drinku a všeho. 2, 4, 3, 2. Enter more. Tak ne asi. Super. Klíč. A zase nějaké blah. Dobré. Takže půjdeme do knihovny, kolik máme času. Tak víte co, já teďka vyjdu ven, vyměním charaktery a otevřu knihovnu. Počkej, ta knihovna, není to tady náhodou? To je tu, že? Asi, počkej, vyzkoušíme. Ne, tady to není. Takže to bude asi nahoře nad náma, takže já jdu vyměnit ty charaktery. Dívejte, už tam zase... A počkej, tam bylo ještě něco, já jsem tam nebyl, ale já to musím buď nejdřív tady ty borce. Dějte se na ně, ne prostě. Co tvadou? To je na té hře právě dobré, že si můžete jakoby takhle nabít život, když to řeknu v uvozovkách. No ale makej, hej. Takže počkat. Vezmu si tebe. Nejdřív dám ty zbraně všecky. Takže, give all. Tebe nechci už a vezmu si tebe, šuli ne. A počkej, ale ještě tady tam mi musí dát ten... Je strašně komplikované, složité na mě, hej. To ovládání, to nemám rád. Tak, a teďka zase ty. A ty. Dobré, takže to bychom měli a teďka ještě musím je vybavit tímto. Počkej, s tím, já budu chodit s tou borkou, takže já si vemu tohle. Examiny. Dobré, ano, vím, že to je zbraň se světelným efektem. Tak, give. Tak, super, tak toto jsem chtěl přesně. Ale už mě asi nevyjde čas, takže... V příštím partu se půjdeme ještě podívat... Počkej, kde to. V příštím partu se ještě půjdeme prohledat tu knihovnu tam více, protože já jsem tam nebyl dál, tam byly ještě nějaké záchody a to, takže tam se půjdeme podívat taky. A použijem ten klíč, takže v příštím partu... Já budu asi teďka nahrávat dál, ať to zbytečně zase neukladám. Wow, dívejte se, jak to tady... Hej, zdá se mi to, nebo to tu zase? Ne, to mám tak tmavé. Myslím si, že tady zase ta temnota. Dobré, takže díky za shlédnutí, teďka už fakt se s vámi loučím. A když jsem se s vámi jednou loučil, tak to nebudu dělat znova, takže díky, mějte se, čest.